speciální edice Mr. Píšťok a Boys, to takhle rychle jsme se nikdy v životě nerozhodli natočit video. A to jenom protože Michal ze svého baráku běžel a asi za minutu byl u mě. Tady Vítek má horečku a vylez ještě kvůli tomu. No, včera jsem měl horečku, ale dneska už je to lepší. Každopádně, Jirko Vitouši, tohle je video jenom pro tebe, protože jsme se rozhodli, že prostě tě chcem potěšit, jsi dobrý kámoš, Michal tě sice nezná, ale my víme prostě, že jsi úplně super a takže ti chcem teďka prostě tímto videem tak jako popřát hezký den a ať se ti daří. Takže večer. To je jedno. Tak a kdo chodí na církevách? Jirka Vitouš. A kdo je dobrý vynálezce? Jirka Vitouš. A bez Jirky by nešlo. Je Jirka Vitouš. Nešlo nic, svět by neexistoval vůbec bez Jirky Vitouše. Jirka Vitouš. Svět by neexistoval bez Jirka Vitouš. Jo, Jirka Vitouš, Jirka Vitouš, Jirka Vitouš, Jirka Vitouš, Jirka Vitouš, Jirko čus, kámo. Mr. Píšťok a Boys, just only for you, čus.